A jdeme na to. Teďka to má být lepší, než tam to. Jo, to určitě není nic lepší, no. No, do píči, vole. Zas si tady můžeš dokoupit, vole, ty, vole. Armory, vole. To prdele. A teďka je spátní, že byl. Tak minule, víš včera? Hajzlik jeden. Furt bude padat, vole. Tak teďka tady máte auta. Mám být svině nebo ne? Jo, nevím. O píče! Takhle rychle jsem to nečekal. Už jede? Nejede. Ne, on zasáhl hlavně raketa nějak. Tak to už jedete nebo ne? Já musím se měnit auto, mě zasáhla raketa. I tak. Ty pičo, kde jsou? To vystarčilo, abys to uslipovat, tě vidím. Už jede. Ne, nebudem to používat, ale musíš to vypnout potom. Co prdela. Dobrý. Mimo. Mimo, tak, to je ono. Otočka. Tak. Pojď. Pičo, proto jsi vzal tady ten zbraň? Otočka. Střeše. Já! Ty pičo. Nedržet. OK, tak střílet. Otoč se. No to je. Oho, ďábel! Ty čo? Hej, more. Já se zatáčám, ty jsi Dobrý ďábel, ty čo? na střechu. To není pravdy. Určitě. More, já se zatáčel a ty najednou, otoč se a to jsem zase na střeše. Ale já zase můžu mít svoje zbraně. Můžeš, ale nepůjde to. Ok. Ale mě čumka, jaký ho mám krásný, čum. Víš tu barvičku? Aha. Slagy. No. Čum. BUM, vole. A fasuje ve vzduchu, čum. Ty píčo, tohle byla kousíček. Děkuju. No tak super, no, mě se otevřel Discord, vole. Oh shit! Jakou dostal ve vzduchu, ty vole? Ty pičo! Začal běhnout na ty prdeli. Já musím čerňovat. Je to hoří. Začal běhnout to tam tě ta píči. Kdo toho dostal ve vzduchu, ty Lukáši, ne? Jo. Pičo, ta byla dobrá, ty jo. Jako jo, no. Jo. Pasuje. Čum! Ty píčo, ty jsi měl štěstí! Já se nemám trefit, ty vole. To bylo to. Těsný. Ty vole. Toho jsem dobrou do prdelky, co? Jo. Píčo, teď dostanu šlahu a chcípnu. Bum, pasuje a bum! Píčo, ty máš štěstí, ty vole. To je prdele. To je mrtka, vole. To je fakt mrtka do píčí. A dal jsem dobrý landing. Ach jo, vole. A jsem těšil auto. No už se nesmíte měnit. Můžem. Když to auto má v piči. Už je jeden, vole, nebudete si měnit. Když to auto má v piči. Jestli hořík, čau. Já tě bouhne. Mě začíná raketa, ty vole.
Kurňa. Jo! Jo, počkej, já jsem zapomněl dát bezorník, jo? To je kokot. Dobrý, kašla to. Ty Ale král. přešel jsem dialog jak lachtan. To se počítá. Tak jo. Pořádně nahypit, ale jdeme do útoku. Zase nespadnu. To a teď si tady poletí zase raketa. Tak co, čisto? Kaš? Aha. Easy. Čisto, takhle, ono. Kde film? Netrefil. Koprdele! Ty mi neříkáš, vole! Ty mi neříkáš, vole! Ale on zběl už poslední, jo. Jo, on mi neřekne moje záda, vole. Čo? Tak pojď. Otočka. Jo, to byla trepáska. Výbůzny. Co jakou si dostal, vej ty, uzníčko. Ale, vole. Další, vole. Nastavnej mezery. Jo. Nazdar, pičo. Dobře. Tady máš, fasuješ, vole. Dum. Tak, A. pojďte výbůzny. Jsem na chatu. Ale to je za náma. To si bereš, to za náma, tak asi bereš. Tam bereš si tam to. Syndě, tady ten to letí, vole. Jede taky, vole. No tak To to je to radši, fejtoval, to je bacha. Jo. Tam letíš, prosím tě, odbula. Co jsi tam more zastavil? To Bacha jede? Pozor, tady poletí, pozor. Fasuje a mole! Ty píčo, ty jsi štěstí, more. Jde dole. A BOM! Na! BOM! Tak nic. More, jak tě sejmu? Headshot. Velmi headshot. Tak pojďte vybůznej. Headshot kufrem. Jo. Tak co more tady střílíš po mě ty? A mi se otevřel Discord, GG. Dobrý. Je to za féno, ještě. Z toho čoudí, ty vole. Kámo, jako, to už není možný do píči. Však vole, jsem tě trefil, kámo, tak 2 metry přede mnou, ty vole. To je sračka, vole. Nesmíš prostě zblízka otrefovat, no. Tak super, vole, no tak jako to nemám už střílet po něm vůbec, ne? Tak jako můžeš, logicky je to trošku pomalejší a vybuchne to někde u No, tebe, ne? je chytrýho, jsi úplně blbej stejně. Jo, spadá. Jezere, a teďka mi říkej, co já dám, vole. Tak jo, tak teď se ukaž. No, jste v píči, už, co jsem si vzal za barvu, vole, vy nevíte, jak se ani jmenujete, vole. Jo. Ta raketa. Nejde Filip. Ahoj. Raketa. Další jaska. A super, no, tak já mám to samý jako včera, kámo. Neviděl jsem tu raketu, že letí. Ty jo, Odvar! hej, jo, skoro měl. To není možný. Ty To vole, už měl skoro. ty vole. Raketa, ahoj. Čau. Když mu tam hodím molotov. No! Odvar! Tam mám je, double kill, píčo. Koukáš, co tohle? Double kill, píčo. Já nevím, jako double kill, když se netrefil jednou. Ale jakoby trefil jsem oba dva, pěkně. Já jsem zabil, Mě trefil na jednu, vole, já nevím, co to je za auto, pičo. No, my jsme tam poslali 2 rakety. Do té rampy.
Než vyjedu tak rekta, King Nazar. Tak, teďka musím dávat mezerník trochu a vyhýbat se, ať hned neskončím. Tak jo, tak hezky pojďte. Puťa. Puťa. Už mě jede, jo? Ale bum. Jsi myslel, že o tobě nevím, ne? Kdy budeš uhýbat, vole. Fasuje. Na! Hej, ale... Jo, dobrý. Ty jsi hodil dobrý kontrol, to vole. Dobrý, neř. No a dobrý, no. Kámo, jako sorry, toho je mrda. To už je konec. Jo, kámo, to samo taky spadlo. Tam reply? Jo, dal bych ještě. Jo, dáme ještě. To samý samozřejmě. Jo, 4 kily, ty píčo. Na jeden server, tak to tady vidím. Use your brain, ano. Good, yeah, I'm feeling alright. Use your brain. Tak. Ještě nevěděl. A už běží. Žádná raketa, jedna raketa, Tak pojďte vybůzdy. druhá raketa, mimo. Nevíš, jak se jmenuješ, vole! Tam! Tak teď si ho štěstíčko, vole, až ti, vole, schořil malém svíčko, vole. Ten dostal. Jedu oba. Jo, vidím. Mimo. Dobrý. Nazdar! Tak pojď. Čau. Na střeše, pamať. Dobrý, nejsem. No, ty jsi svině jedna. Ty vole, ty máš štěstí jak kráva, vole. Ty vole, rybotor, vole. Tak jo, tak pojď. Pamať. Hodím. Koužíš se mi z toho, jak vole, z negru. Mimo, kámo, oni se netrefují. Mimo. Jede Filip. Tak pojď ty bůzdo. Ty vole, ty seš můj ochu. Ty, že jak se jmenuješ teďka. Ahoj. Nazdar negr. Netrefíš. Zemřel? Já jsem tady nejlepší, vedle, kam to střílíš? Kam to prostě tě střílíš? Bav ty čuráku, haha! Au, pamať. Dobrý, jedu. Oj, to čtvrtela. No tak to, kámo, reálně počkej, tak to si začnu šklipovat, už mě to sere. No! Jak to bylo tak těsný. Tak to už si budu klipovat. A znovu! Vidíš to? Však ta raketa ani neletěla doslova pomalu. Kamo, já jsem jenom doslova viděl, jak tu raketu vystřelil a najednou to v tobě bouchlo, vole. Tak to počkej, vole, to už je jako poděl, jako těžký, vole. Co si tam jedíš, auto? Nech to auto. Tak pojď. Teď dostaneš, ty zvrné. Teď dostane. Ne, kurňa. Blossom blue mama. Ale nějak mimo ne. Nějak mimo ne. Tohle už bylo, trefa, OK. Trefa. Co ty máš za stejnou barvu? Ty vole. Nemá, je to stejná, vole. To je stejná. No není, vole. Je to jedno, je to Ty jsi barvoslepý jenom akorát, vole. Zelená, vole. do píče. A já už se na to neseru. Vedle, moc se netrefil. Telku.
To se To nedoskočí, vole. neviděl. No to neskočím asi no. Jo? Pičo. Pojď jo! Jak tancováš? Tanečík. Kámo, ale já už ho mohl mít, kdyby to auto nevyletělo někam úplně do píče. Ty jo, teďka to bude dobrá. Proč mám mušketu, ty vole? Loupežnickou. Já taky. Tak, Ber tam tu. OK. Tu mě jede. Má červený auto, myslím. Mě taky jede a mám modrého. Pozor. Jo. Aha. Jo. Tak jako mohl si taky Ale říct, že třeba bude skákat, viď? Já jsem to chtěl skákat. Ach jo. Trefil jsem ho ale. Mě mu trefil, pičo, řeknu ne, skáče, vole. Ty jsi byl na té stejné straně? Ale vole, proč mi řekneš, že bude skákat? Však jsem ti to říkal, že už jede. Že jde! Teďko udělám double kill hezký. Ty pičo. Jak minule to bylo. Ale chcípeš určitě první ty double kille. Jo, jsi si jistý. Jo. Hlavně, že tam někdo cípá ještě. Tam ten še nevěží. Pozor, že jde za tebou. Jo. Bude skákat. Jo, zlatí, vole. Jede i druhý. Kámo, To. dobrý, jo. Ale víš, že to, že mám kliplý aspoň. Kopiče. Halo? Jo, ale... Počkej. Já se nedám do zvěrník, vole. To dáš. Trefil mě? Trefil mě předtím nebo ne? No, jsme že ne. Ne? Tak já ještě pojedu. Tak pojďte, když se. Teď dostane. Tak, teďko mám čas chvilku. Kam to střelí? OK. OK. Ne, kurňa! A ještě se to převrátí, no tak to mě poser. No, dar. Jeď! Dobrý. Easy. Ty vole. Už? Já už. To fakt. Dobrý. Jsi málo rozjel, vole. Já vím, já se musím obrátit totiž nějak. To hele, tak. RPG, Já nevím. Okay. Tak pojď. Tady jdeš. Je tam. No, dal jsem ho. Jo, ale a že já jsem dal. No to za poděl? Co je to za poděl? To je poděl, regulárně to je poděl. Vojta, nejde get. Pěkně. Další klip. Mám to klipnutý v klidu, mám to klipnutý. Hej, počkej, to byly 3 metry? Já mi to mohlo kefit. Já jsem to natočil, Já to mám klipnutý, neboj se, vole. Já jsem to natočil, takový. To byl velký, z jeho pohledu. Však... Kámo, to slova bylo daleko ode mě. To není možný. Nebo byla raketa vedle tebe u auta bylo.